A my vás u dnešního videa společně s Eliškou Nagyou. Máte její popisku videa, její kanál. Máte popisku. Zdravím vás, my jsme tady Pocket s čarodejničkama. Takže chceš mi to říkat první, Eliško? Tak jo. Teď David nám dá rtěnku, pak pojedeme pro náš kostým. Ne pro tvůj kostým. Pro můj kostým a pak se vám ozvám. Dobře. Já si jako nemám přichystaný, ale Eliška je můj nejlepší kámoška. Teď ty zase. Tak jo. Říká to jenom proto, protože neměla žádnou dvojici a chtěla, aby jsem šla s ní. A aby už měla dvojice. Co to tady robíš? Poke s čardeníckama. Nicka. No. Vyčistila jsi z zuby? Jo. Já taky. No. Co děláš? Mají vám si pusu. Takže. Nějaký divný. Na porožky. Takže tady takhle jíme dřeň. Teď zase ty. Dřeň. Jahodovou. Popisku viděl. Hele, počkej. Vy máte, hrejte si. Dělej to zůl! Ty, říkáš. Já jsem viděla i tvoje video. Říkáš! Děťo. Já jsem viděla i tvoje... Já jsem viděla jedno video, kde je napsáno fakty o mě. No to jsi se na mě dívat, protože to je retardovaný. No právě. Když máma není doma. Mami. No už to za chvíli budu mít snězaný. Hele, koukej. Pšš. Mně se přelomila. Ne, nepřelomila, to je takhle ohýbací. Hej, ty už to máš za chvilku. Kouk. Hele, mám poprvé tohle. Já se poprvé tohle. A Eliška tohle. Já to teda nemůžu, no, protože jsem duberka. A ty má lulujíš. Já ti nechci dohonit, když já už tam mám jenom tohle. To bylo divný. Když tak si můžeš vzít další na nuk. Ty prostě pšu a já. Tak říkej. Ty. Aha. Mám klobouk, teď zase ty. No. Dobře, dneska jdeme sem do Veltěž, do hasičárny, na čárošky, teď ty. Ne. Eliško, ty jsi teda hajzl. Tak jo, David nás ještě nalíčí jakože hrtěnku, teď ty. My si ji nalíčíme sami, teď ty. Ne, David. Ne, my. Ne, David. Ne, my. Ne, David. Teďka jsem youtuberka a říkám, že je to moje video a točíme na můj kanál, takže naličíme si sami, protože znáš nás, my pak jsme celý omatlení a to vypadá jako čárušky. Ne, David. Sklapni, tak tebe naučí David, tak tebe dá rtěnku David a pro mě já si ji udělám sama, jo? Jo. Jsme si klid. Ne. Bože můj, no, já mám ještě takový takový. Já to jenom tohle. Hmm.
Mám to. Mám si, to vám si další tam. Ne. Mě už to bolí krk. Já si to jdu nechat na potom. Já ne. To už jsem to snědla. Aleško, budeme natáčet ASMR. A další chod tady máme. Ňufík. Tady se očividně namáčí do kafe nebo do nějakého čaje. A rozdíle. S těma slopečkama. S jakýma slopečkama? Já to umím. Ne, dobrý, dobrý. Tak pojď sem. Šupi to presto. Už jsem tady. Takže tady máme takovéhle ňufíka, ale já to spíš jen takový suchý, ale občas... Já taky. Jenom jednou jsem to měla s kafem nebo něco takovýho. Ne, že by... To vypadá jako topinka. Že jo, Strážmistr Topinka. Znáte ten film, to zná každý. Rabíde poprvé, tady natáčíme video. Jo. Já už si tu rtěnku. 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 Já jsem dneska zdá od čarodějí. Takhle se to říká. Rtěnku! Pardon. A zítří. Nebo to zítří. Můžu ho zase přijít. Já už chci to rtěnku dát do videa. Já bych si to ty prostě. Aliko, já jsem tady tu videošéfka, my máme tým, jmenuje se duhový tým Alikorn, takže... Já jsem myslela, že krystalový tým. Já jsem se úplně jmenovala jinak, ale já jsem ti to nestihla říct. Je v týmu. Ale ještě víc retardovaná než já. Já jsem v týmu, juchu. Teď si pořád týmu. Jsem tě pasovala tak před týdnem. Mm-hmm. Tak před 2 roky. Mm-mm. Tak před 14 týdny. Ne. 100 týdny. Ne. 90 týdny. Ne. Týdny. Tak kolik chceš týdny? Milion. Dobře. Tak napište do komentářů. Milion toustovačů. Jo, dneska, a když tam napíšete milion toustovačů, tak vám dáme srdíčko. Srdíčko. Takhle se dělá srdíčko. Sklapni. Sklapni! Nevím, tě slyšel. No a takže, když tam dáte milion toustovačů, tak vám dáme srdíčko. Srdíčko. A natočíme další video s Aleškou. Jestli teda bude u mě. Nebo ve škole. Ne. To asi ne. Ještě koukám kamarem. Tofík. Ještě... No já mám ho dělat tady. No ještě tam ten karamel, to je výborný.
On je pod tobě. Diváci to nevidí, diváci jenom vidí. Koukej. Aleško, ne! Hej, jak jsi spal na té chatě? To bylo hustý. Je ti prostě tři, dva, jedna a Jana. Ale já jsem si to malom smazala. Nebem. To to překlikla. Koukej. Tří, dva, jedna. Já mám placatej okolo žena trošku, jo? Ne. Jsem teda hejška. A ještě musíme promout kostým. Tak, tak, tak. Bárna, koukej, nový lehátko. Koukej. Ty jsi tam nevíš podívat, holky? Kam? No, ty čárny, ty tam nesoutěže. Máme to taky. Co? Já nemám kostým. Ty stačí klobo. Na postupně ti dám. Aha. Jo? Ještě na chvilku. No, tak. No, ani tam to ukáž. Ale ještě tady před videem. No, vidíš. No, ale musíš mít to, stejně bude pak chladno. Že mikinu stejně budeš mít. No. A to je tvoje. Odřeš pak tu pustu. Hele, mám poprvé tady to a ty máš. No, my jsme se vystřídali, lidi. Vystřídali. No, já do toho jednou kosmě, že to mám snědět. Kom. Půjdeme. Co říkala? Tak řekním ahoj. Pěkný zbytek dne. Dejte. Dělajte, tak se ti objel a ahoj, odhlepte.